Jendo. A teď budou všechny hladký a pak budou teprve hrubý. Nebudou to prohazovat. Já jsem koukala o 10 korun, že přijde levnější. Takže to je stejný. Jako, jo. To je stejný. Tak jak si tam měl, jak jste nahoře, to je Dobrý.
Eliška i nevadí. Já jsem měl Liščata. No, oni se tak otočili a za to pojďte a zkoušel otočit nic. A ty se otočili a... Tak jsme to zkoušeli, tak jsme ji ošidili, tak už jakž takž, ale jinak je náladová. Ona třeba jednoho reagu, oheň a po druhý se řekne, že se líbí. A střešte mu to dolů. A tam už to má jako čepíč. No, tak myslím, to tak jo. Jako vám se do toho nebojí sám, ale zase mě přijde, že nemá hlavě už jsou až moc. Jeden sobota i neděle. Náhodou se mi nepotrhl. Musím něco nějako
vyřešit. Já jsem říká, jak pes bude mít špatný výsledky rengenový, dobrý počasí, tak pes skončí. To je domácí Já jsem teď koupil maso, dobrý vořez, kde jsem tam zavadil s tímky. Oni přijdu holky, já tam projdu, když tak. To už se přijde a vím, že já jsem zavadil. Trochu ta pracovka nevím. Ale zase jsem se podíval do Belgie. Jak, přesně. To jinak víc tam nejen. Asi to i Bernardinu, kde to šlo. Ale za rautama, západňáci, se vůbec Čechů nebo Slováků vůbec nemůžou rovnat. Cenově a hlavně kvalitně. Směny jsou lepší, jako, ne? Jako, jo, ještě chutnají sobě. Ne, já nikomu. Ale oni všechny piva jsou dobré, jsou dobře ošetřeny, tak chutnají všechny. Teď už jsem to ti říkal, ne? 10 rumů, 10 rumů. Cidu tady mám. Cidovat chtěl, ne? No to je. To já dám slivovicu. Co? Tam mám. To žádám, já bych dám slivovicu. Na slivovicu mám moju? Máš zítě složky, nebo co to máš? Tam nechali on bedínku u mě doma, víš, a nečup a hned na to. Takže to padalo i za to. Třeba jestli taky vyšlo. Takže, nevím, ale říkáme. Thank you.
Míšo, otoč, šup, zpátky. Tak, právě. A pak už to přísloví, falčine.